kde i Boris 6 kolou jako koukal, co tam dělám. Samozřejmě v bahně jsem to musel obou na řetězech. A zde máme kurty. Takže je to, čím víc vezeš, tím víc vyděláš, to musím mám pravdu. Určitě taky to tam jenom. No jak jsme se bavili, někdy čeká 10 minut, někdy 3 hodiny, tak tady to bylo. Tam uděláš jednu chybu a buď prostě to vyjde, nebo to nevyjde. Tam jako jiná možnost úplně není. Nazdar lesníci! Zdravím vás u prvního videa z nové série. Snad se vám to bude líbit. Pojďme na to. Zdravím tady taky profesionálního řidiče, amatérského herce, Standu Hirše. Stando, ahoj. Ahoj. Stando, řekni nám na úvod něco o autě. Co to je výkonově, co tam máš za nástavbu, co ještě, něco o vleku, něco o ruce. Pojď na to. No, takže je to Volvo EVA 16, 5. generace. Jak už je vlastně z názvu slyšet, tak je to 16 litr o výkonu 750 koní, 6x4, auto s vlekem. Máme tady nástavbu od firmy Dol a vlastně ruka tam je Epsilonka Palfinger 150. Teď nám řekni, kde jsme, co vlastně jedeš nakládat a kde to povezem. Tak výjimečně jsme zase zpátky na Vysočině a jdem tady nakládat nějakou výběrovou vlákninu ve 2,5 metrech a ve 4 metrech a povezem to do jedné jihlavské dřevozpracující firmě. Jsme v lese na točce. Stando, ukáž nám, jak to dělají profíci. Tady je relativně dost místa, takže by to mělo být v pohodě. Pevněná cesta, žádné hrabačky. Poslední náprava na vleku je zdvihačka, právě na takové usnadnění manévrování v lese. Standa byl mírně nervózní, říká si snad to na poprvé. A řeknu vám, že to vypadá celkem nadějně. No, krása. Svítí mu to pěkně. Tak, jdem ke dřevu. Co vidět tady ty vychytávky? Kamera na zadní oj. Stando, ukaž nám tu druhou. Kamera na pravé zrcátko. Jo, takže člověk tam vidí dozadu a na tu pravou stranu, kde se ty auta vždycky v lese nejvíc orvů. Tak tady je to podchycené. No a jsme na místě nakládky. Jdeme na to.
tady teda ta 150 Y, s tím, že vlastně to má i nějakou vymoženost. A teď nevím jakou. Jsme na druhé straně auta. Teď jsem si tady všiml toho šikovného kaslíku, který ještě tak dobře zadělaný nohu, aby ti ho nikdo nevybral. Přesně tak, přesně tak. Jsou tam schované další řetězy a je to i kvůli bezpečnosti. No. A co je tady? Co je pod schodama? Pod schodama máme vlastně zakryvací patky, grilíček, když potřebujeme si něco ogrilovat v lese a samozřejmě ráčny. No. Všechno je zamykací, takže kvůli bezpečnosti. No, pak tamhle je další kaslík udělaný, tam jsou další vlastně jakoby věci, co jsou potřeba v lese. A zde máme kurty. Já jsem říkal, profesionální řidič, amatérský herec. Zas tak bych to nepřeháněl. A já se tě ještě zeptám, na co je tady toto? Tady ten... Ne, oplen, když tě skládají třeba kalmarem nebo nějakýma velkýma kleštěma, No. tak aby ti to nevzali s tím rámem nebo nešáhli tady vlastně do těch plastových blatníků a podobně. No. Chápu. Takže je to tam kvůli bezpečnému odebrání nákladu sklanic. To čumíte, co? Já jsem to teda samozřejmě věděl, ale ptal jsem se, abyste to věděli i vy. Chvilka posilování. Musí to být utáhlé, aby to něco vydrželo. Vidím, že máš zároveň zapojené i pozičky jako blinker na boku. Ano, mám. A to je vlastně už teď od nového roku povinný od výrobce, protože kvůli bezpečnosti. Akorát, že já jsem to teda nechal vyladit, aby těch poziček tam bylo víc a líp to vypadalo. Tak to chápu. Samozřejmě to mám v plánu ještě udělat i na vleku, no. Až bude čas. Aha. A jo, tady jenom ten krycí plech. Podjezdovka takzvaná. Určitě nejenom já jsem si všiml těch krásných hliníkáčů. To máš kvůli váze nebo na machrování, nebo k čemu je to dobré? Obojí. Ne, je to kvůli váze. Máme třeba stejnou vlastně konfiguraci vleku, ale s klasickýma vlastně železnýma. Aha. A je tam rozdíl pomalu 900 kg. Počkej, jako celkově? Celkově na Jenom vleku. na vlečce. Jenom na vlečce úspora. Jenom na vlečce dělají ty kola 900 kg. Fy brďo. Je to mazec, no. Dobrý. Tak zamotat konec kutny, aby to po cestě nevlálo. Na to má taky každý svou vychytávku, jak to tam zadělat. Na to vázání bych potřeboval dalšího člověka. No, souprava je uvázaná. Máme naložených, Standa se díval na váhy, krásných 52 tun, tak jak má být. Říkáte si 52 to je dost? No, o tom si řekneme něco za chvilku. Standa není žádné prase jako někteří, takže si pod sobě samozřejmě uklidí. Takže jsme na cestě na vykládku na pilu. Stando, ty nám řekni, jezdíš z Kladovku, proč zrovna Kladovka, co tě k tomu vedlo, jak ses k tomu dostal? No, tak dostal jsem se k tomu z čisté jasna. Díky vlastně firmě, kde jsem pracoval předtím, tak díky ní jsem si mohl rozšířit vlastně řidičskou skupinu na další požadované podskupiny. No a tam byl vlastně na výběr ze 3 možností. Buď tam byl vlastně posuvka tam byla, pak tam byl kontejner, jakoby kontejnerový auto, anebo tam byl klaďák. No a já jsem občas takový extremista a mám rád výzvy a adrenalin, a tak jsem šáhnul po té kladovce, vytáhl jsem si ji z kopřiv, dal jsem si ji dohromady. No a oni mi řekli, tady máš klíče a jeď. Takže vlastně od samého začátku jsem se na té ruce učil v podstatě sám.
No a bylo to docela záživný, no. Ty začátky byly fakt super. Počítám, že to teda byla souprava, tak jak máš teďka. Jezdil jsi někdy i s návěsem? Zkus porovnat jako soupravu auto vlek a auto návěs. Samozřejmě, že to byla souprava. To bylo docela takový zajímavý s tím jako couvat. Z začátku naučit se prostě to couvání, otáčení v lese a podobně. S návěsem mám zkušenosti jenom chviličkový a musím říct, že teda jako za mě určitě nic jiného než soupravu bych nechtěl, protože přece jenom, když se to člověk naučí, tak vlastně dokáže s tím zacouvat pak kdekoliv, za roh, za strom, prostě někde, jo, když není možnost se otočit, rozpřáhne to člověk, hodí to kleštěm a prostě do křoví a otočí se nějakou, zase si to tou rukou jakože přitáhne zpátky, zapojí a jede dál, no, nemusí řešit, jestli tady projedu naložený, roztažený, kde prostě s vlečkou projedu prázdnej, tam projedu i naložený. No, že ten návěs vlastně hodně zkracuje, no. Ale zase na úkor pohodlný při té cestě je ten návěs klidnější a je to prostě takový jakože komfortnější, že nemusí člověk prostě koukat do stran. Jo, tady přece jenom ta vlečka, cítíš to i sám, že to s náma houpe, musí člověk koukat jakože do těch zpětných zrcátek, aby prostě někde něco nesmetl, když náhodou se to jako trošku vykloní a podobně. No. A dá se říct v terénu, jestli ujede víc souprava nebo návěs? Když je návěs šestikola, určitě šestikola, to jako jo. Ta souprava potom, když se samozřejmě rozpřáhne, nebo v zimě, když se vokové, tak to je taky takový jako nesmrtelný. Samozřejmě u všech variant si myslím, že ten člověk musí jako přemýšlet. U ty 6x4 jako o to víc, kam to pošle, jak to tam jo, bude vypadat, nebo prostě jak bude manipulovat s tím plynem, jak bude manipulovat různě se zatáčením, protože přece jenom jako to není jenom o tom sednout a jet, no. Slyšíte teďka těch 750 koní? Už já si to užívám. Stando, ale vraťme se zpátky k tobě. Když jsme kousli ten návěs, posledních pár roků, řekl bych, že úplně nejvíce to rozjelo, když byla kůrovcová kalamita, což je tak 5 roků zpátky, se hodně rozmohli bez rukáči. Zkus popsat tady ty soupravy, její výhody. Vím, že s sebou taky občas jednoho vozil, že ho nakládáš, pak skládáš někdy. Jak to je tady toto? Tak určitě jakoby po výděleční a finanční stránce si myslím, že to je o hodně levnější a o hodně méně nákladnější auto na tu přepravu. Samozřejmě s tím na tom i spočívá to, že on je třeba o 5, 6, 7 tun lehčí, než je auto s rukou. Teď tě přeruším, to jsem se chtěl zeptat, kolik váží tvoje souprava prázdná, víš? Moje 22,5. 22,5, takže ten bez rukáč je někde třeba na 17. No, těch 15, 16, jak který mají zrovna návěsy, protože jsou i odlehčený návěsy a je to asi jakože kus od kusu. No, pokračuj, promiň, že jsem tě přerušil. Jako je to levnější, jak říkám, no, na tu dopravu. Více toho odveze, tím, že je lehčí, tak prostě tam člověk víc těch kubíků naloží. No a člověk ho může naložit, vyrazí a mezi tím si sveze třeba dřevo z lesa na nějaký plác a počká si třeba až přijede nebo jede s ním, záleží, jak ta doprava je kombinovaná různě. Není to po každý stejně, no. Teď máš 6x4. Když jsem tě točil naposledy, tak měl 6x6. Na to mrkněte, to vám dám dolů do popisku video. Je to video 3 roky staré, už to má přes 250 000 zhlédnutí, což byl tehdy extrém a jako extrém bylo i to natáčení a i ta sledovanost toho videa. Já jsem nečekal, že to tak vyletí, takže to ti samozřejmě děkuji, že se z toho zúčastnil se mnou. No 6x6, to znamená, že všechny kola jsou poháněné. Viděl jste 6x6 nějaké výhody, kromě toho, že chlapí s 6x6 jezdí a ty nejhorší kšefty, kde normální auto nepošleš? Jak říkáš, no, ta šestikola většinou prostě vyžere ten bordel, takový ty extrémnější podmínky než ty 6x4. Zase záleží na tom dopravci, záleží vlastně na hajným, jestli jako je trošku soudnější nebo ne, ale
stalo se mi i třeba s tou minulou 6x4, že jsem jakoby se dostal i do takových extrémů, kde i Boris s 6 kolou jako koukal, co tam dělám. Samozřejmě v bahně jsem to musel obou na řetězech a nějak se ho tam tu dostat, ale nebylo zbytí, protože jelikož už kůrovcová kalamita tady jako skončila, si myslím, jako ne asi všude v České republice, ale tady třeba na Vysočině, tak prostě není zbytí a musíme jezdit i jako tu horší práci, no, jako je vagonování, jako je vyvážení z lesa na solo, jako sbírání prostě tamhle hodinu přes hodinu v lese. Jo, už to není prostě taková ta lambáda, co to byla, když tady byl ten kůrovec, no, zahromad. Pěkná práce ubývá, no, to je pravda, to už jsem taky slyšel. Já řeknu dobrou příhodu, točil jsem z Kanču, taky 6x6 s naváděným vlekem dolem, dvounápravový a taky, jak se jmenoval, Pavel, zdravím tě, dojel do lesa k Hajnému, ten když uviděl to jeho auto, 6x6 na to tam nebyl zvyklý, ještě ten naváděný návěs, tím zajedeš jako v podstatě, dá se říct, že všude, protože coufáš do zatáček, tam si to můžeš zatáčet podle sebe. No a místo krásné nakládky na celkem rozumném place ho tam poslat někde do lesa, kde se pak trápil další 2 hodiny. Protože jak říkal Zajtý, Hajný, ne každý je rozumný, vidí prostě auto plně pohonné, tak to každý samozřejmě rád využije, že? Tak, první na co se tě zeptám, máš 6x4 nebo 6 kolů? A už cítíš průser. Tak, kde jsme skončili? Toto je můj první takový rozhovor, takže jsem si tady jako napsal poznámky a všecko mám nachystané, jo? A mezi tím dělám nějaké přežblepty a záseky, to se snažím eliminovat. Standa samozřejmě taky už se mu tak něco povedlo. Takže pokračujeme. Stando, kabinka na ruce. Zvykl jsi na to asi rychle, co? Ne každý to má. Zvyknul jsem si na to rychle. Jakože když to vemu, já jsem vlastně začínal na klasických pákách, furt jsem používal nohy, pak jsem měl vlastně ty bagrový joysticky, ty větší, tam jsem taky samozřejmě používal ty nohy a pak jsem vlastně přešel na tyhle joysticky, co mám tady, a to už je jak na vyvážečce. Takže to má vlastně i ty kolíbkovou vlastně ovladatelnost, takže už vlastně nohy nepoužívám. Takže nohu přes nohu, to už někteří komentovali u tvojich dřívějších videí, a pohodička. Jo, jako člověk se zapře, má tam větší tu stabilitu těma nohama a je to lepší, no, jakože. Ale trvalo mi to z přesedlání z té klasické ruky na tohleto plus minus 2-3 týdny, protože tam vlastně u tamté ruky předtím byl ještě problém, že tam byl nějaký problém s písnicí ve výložníku, takže kdykoliv se zaplo čerpadlo, tak ten výložník automaticky sám vyjížděl ven, takže do toho prostě to bylo horší. A hlavně jsem první svoji práci s tím dělal gigawoody, vlastně gigavozy ve dvojkách, takže to bylo úplně... Takže vagonování na nádraží. To bylo úplně super, no. Ale když jsem pak přišel na tohleto, tak plus minus týden to trvalo. Jo. Výhoda kabinky teďka v zimě nebo v blížící se zimě, to se asi nedá srovnávat, když mrzneš na ruce a fučí tam na tebe prší. No je mi, ne. Tady asi v létě klimatizace, v zimě topení. Určitě. Je to vybavený tímhle s tím, jakoby šéfko nad tímhle s tím jako nešetří. Má rád, když i ten šofér prostě, když se snaží a vidí, že člověk jako pracuje, tak mu dopře fakt jako maximum a dává prostě do toho hodně peněz, aby prostě byl on spokojený, šofér spokojený, aby jsme prostě byli spokojení všichni. Firma, jméno Břínčil a Míka, to bychom mohli taky vzpomenout vlastně, sice na záběrok, to je samozřejmě vidět, ale vždycky je to dobré to připomenout. Tak, máme tady další otázku. Co říkáš celkově na to auto? S tím musí být rád jezdit. Jako mně se tady sedí dobře. Co ty? A to nemáš úplně odpruženou sedačku, protože buď dělají variantu ve Volvu, že ji máš otočnou, což jsem si nechal udělat, abych mohl přijít koukat na televizi. No, to nevím, jestli to jde vidět. Nahoře nad standu televize, jo? Co to je, příčka 1,20 m? No, plus minus asi 80 čísel si myslím. A hlavně už zase to postoupilo, jo. Ve starém autě jsem měl klasickou anténu, tady už je to digitální, už to jede i jakoby, že člověk to připojí si na telefon přes mobilní data a je chytrá ta televize, takže už je zase ten odpočinek trošičku komfortnější, když si člověk jako chce podívat na nějaký film nebo něco, tak samozřejmě spíš se líp nají a vyspí, než kouká na nějaký filmy.
auto odpružení komplet na vzduchu? Přesně tak. Kompletně vzduchový. A předtím jsi měl nějaké srovnání s pérama? Pérový jsem měl tu 6 kolu, to jsem měl na listovém péru vlastně a tam byla akorát kabina na zadní části odpružená měchem, ale jinak kompletně to bylo vlastně na pérách a vzadu to mělo měchy. Takže kompletně na pérách asi nedokážu úplně říct. Je to auto tvrdší oproti těm měchom, jak to někdo říká? Určitě. Zase na druhou stranu ty péra si myslím, že si můžou dovolit větší agresi v tom lese, že jakoby v tom lese to víc drží, přece jenom tady, když jedu naložený po lese nebo tohle, tak se to hodně naklápí, hodně je to takový jako vratky, že člověk musí opatrnějc a musí opět zase víc přemýšlet v tom lese nad tím, než aby to pak někde zahodil zbytečně. Koně na to máš? Tak nám řekni něco o té celkové váze. Normální hmotnost naše z nápravy je 48 tun, ty máš 52, pořád je to v pořádku. Jak je to možné? Jo, tak protože od ministerstva vlastně jsme si mohli, nebo dostávali jsme výjimky, které se samozřejmě platí. Jo, je to něco jako s nadměrama, ale tady byla prostě kůrovcová kalamita, takže ty výjimky jako se začaly objevovat. Samozřejmě to stálo nějaký peníze, nebo stojí to nějaký peníze. Je to vlastně výjimka na tu váhu, na celkovou délku vozidla, šířku, výšku, všechno tam je vlastně, jakoby tohle spektrum tam je zaobalený v té výjimce takže takhle, no, takže jakoby kdo má výjimku, tak neprohloupil. Váha je tam teda na těch 52 tun ze 48. Bavíme se teďka o této soupravě auto 3 nápravy, vlek 3 nápravy. A délka tam je kolik? Tam je myslím 22 metrů? Jo, 22 nebo 22,5 metru tam jenom. A výška klasicky je kolik? 4,20? 4,5 si myslím, že tam je na výšku, že můžeš mít jakoby na tu výjimku. Je tam všechno rozepsané vždycky v té výjimce, no. Takže tam máš vlastně uvedené, kolik to auto může vážit, jak může být dlouhé, jak může být široké, vysoké. Jo, je to vlastně o tom, auto samozřejmě, teďka máme 52 tun, ono by zvládlo uvést kolik? 70, 80 třeba. Jo, tak ve Švédsku to mají daný, jelikož je to ze Švédska, tak to je daný skoro na 100 tun. No. Takže... Někteří blázni to tady asi vozí taky. Ona ta fůra na těch videách, na tom záběru, co jste viděli, jako vypadá to šíleně, ale vemte si, že toto je kůrovcová vláknina, to je na autě jsou 2,5, na vleku 4, všecko to tam leželo v lese půl roku, rok, takže ono je to suché. Jo? Když se vozí surové dřevo, které váží, kolik může být objemovka tady toho suchého? Kubík, kolik může vážit? Ty jo, tak to si mě zaskočil. A to jsou ty nepřipravené otázky. To úplně jako nedokážu odhadnout, samozřejmě strýček Google by nám určitě poradil. Prostě řekněme, že surové dřevo váží asi ne o polovinu, ale určitě o něco víc, jo? Takže teďka je tam naflákaná souprava a máme celkou 52. Už jsem se sám aj odvezl s chlapama, kteří měli 3 hráně čtverek na návěsu a mělo to kolem 60. Standa o těchto příběhách asi taky možná něco slyšel. Nevím, jak se vozí kde všude, ale bylo to 10 km do vagónu. Jo? Takže to nebylo, že se jede přes půl republiky, ale prostě to napráskal a místo toho, aby do toho vagónu jel 4krát, tak ho odvezl na 3krát. Samozřejmě to auto se chová úplně jinak. To nám Stando ty třeba řekni, když tam máš naložené 40 anebo 52, co to dělá? Větší nestabilita toho auta, samozřejmě větší brzdný účinek, že je delší brzdná dráha, že jo, musí člověk jako předvídat hodně dopředu. Nedej bože, aby se něco stalo, tak pak člověka jako zavřou, protože to prostě je velký porušení těch různých jakože silničních pravidel a podobně, co oni mají vlastně zavedený. A samozřejmě je to nestabilní, celkově je to auto nestabilní. Je to prostě taková jako neřízená střela. No. To mě přesně říkal i Boris, když to řídil. Samozřejmě jméno je smyšlené, ale jeli jsme jako víc opatrně, šlo to vidět a i do těch zatáček si najížděl. Jako bylo vidět, že u toho víc přemýšlel, že neletěl, jak ty říkáš, kameň, ale prostě jel víc rozmýšlen. Jo, děje se to normálně tady to asi můžeme říct. Dnes a denně. Jsou prostě řidiči, nechci říct blázni, ale prostě
každý si vydělává po svém. Ono ty soupravy, ne soupravy, ale ty přepravy jsou kolikrát placené v kilometru, takže je to, čím víc vezeš, tím víc vyděláš, to asi mám pravdu. Určitě taky to tam je. Jo, takže ano, mělo by se vozit 52, vozí se víc. Neříkám, že to dělá každý, ale děje se to. Stando, chceš k tomu ještě něco dodat? No, myslím si, že celkově stejně teď příští rok nám všem končí výjimky v únoru, jestli to teda odklepnou, nebo je to odkleplý, něco jsem slyšel, že by to tak mělo být. Takže si myslím, že stejně nám všem to skončí a půjdou po nás, jak se říká, jak slepice po flusu ještě víc, než jdou teďkon. Takže legálně, přeruším tě, legálně už to nebude 52, ale 48. Přesně tak. Ale furt se bude vozit 60. To úplně asi ne, spíš si myslím, že nad tím by se teda jako měli zamyslet i ty vlastně, co kupujou dřevo, i pily a celkově nebudu zmiňovat, ale jedna pila tamhle na Mělnicku, tak vlastně už se k tomu postavila dnes, vlastně tím způsobem, že navýšili cenu za dopravný, ale pod podmínkou, že se tam prostě bude jezdit do určitý tonáže. Jo, zatím jim to vychází, zatím jako všichni jsou spokojení a myslím si, že až tohle to padne, tak by se takhle měl zachovat jako každý, že jakoby na úkor toho, že se vozí míň, nebo nedokážeme vozit víc, nebo nebudeme moct vozit víc, tak aby se prostě ty ceny srovnaly, jako byly třeba na začátku jako kůrovcové kalamity, protože tady prostě zahraniční dopravci, bohužel, co si budem, podstřelili tady ceny úplně brutálně a samozřejmě všem se to začalo líbit, protože byl vlastně nákup za prd, pak se to prodávalo za velký peníze a doprava byla na tom úplně minimální, takže si myslím, že za mě by se měl takhle jakoby nad sebou každý zamyslet, kdo pracuje s tím dřevem a podobně a ty větší jako firmy si myslím, jako ty pily, že by jako měli udělat určitý kroky k tomu, aby prostě se jezdilo tak, jak se jezdí a aby to bylo výdělečný prostě pro všechny. No. Aby byli všichni spokojení, jasně. No, co tady máme dál? Vezeme bordel do drotičky, jo? To, co my vezeme, to není žádná pěkná kulatina, z kterého se dělá nějaké stavební řezivo. To se naháže všechno do drotičky, namane se to, dělá se z toho papír, dřevo, tříska, další věci. Pěkné práce ubývá. Jak by zhodnotil kůrovcovou kalamitu? To už jsme tady o ní několikrát mluvili. Ta už v podstatě na některých místech skončila. A i teďka, když jsme to nakládali, tak tam byla zrovna hajná. Ptal jsem se, jak to tady je s kůrovcem, tak mě říká, tady už to všechno skončilo. Jo? Tady se občas udělá nějaký vývrat nebo něco. Teď se každý věnuje spíš té pěstevce. To, že byly někde hráně, kde byly tisíce kubíků a auto tam jezdilo celý den, to už se teďka asi úplně neděje. Jak na to vzpomínáš ty? Bylo to velice výdělečné období. Co si budem, jo? Jako stovky tisíci kubíkový hromady, ale to byla paráda. Jezdilo se prostě od rána do večera. Většinou se to stejně všechno valilo na vagóny, protože to byla v tu dobu vlastně nejvíc výdělečná činnost. Že ty na krátké vzdálenosti prostě si tam nasekal mraky kubíků a odjelo to všechno najednou a byla minimální prostě spotřeba na tom autě, minimální náklady a větší výnos. Takže jako ty doby byly dobrý, neříkám nic, chybí mi to, když člověk jezdil tam třeba kolem baráku, prostě každý den byl doma, bylo to super. Teď v tom prostě celý týden člověk jako spí, ale nedá se nic dělat, no, musíme pokračovat dál, posouvat se dál a kde je práce, tam jsme my? Řešil jsem tady to s jedním řidičem, který mě říkal, firma od Boskovic, a říkal mi, že měli tam, kdyby kalamita nebyla, jezdili tam 5 aut a měli práci na dalších 20 roků. Jo, tím, když začala kalamita, začal se tam mastit ve velkém, objevily se tam harvestory, vyvážečky, s tím samozřejmě přišly další cizí firmy, dopravci. Jo, hlavně zahraniční. Hlavně zahraniční. To asi za chvilku si možná řekneme, kterou národnost myslíme, ale tím, co se pohybují v oboru, tak už je jim to všechno jasné. No a to, co oni vyvozili 20 roků, tak ty firmy to tam vyvozili za 4, za 5 roků. Jo? Takže firma nakoupila auta, nabrala řidiče, všechno se tam vyvozilo. Teďka už si tam jezdí jenom ty své drbky,
a část aut už prostě jezdí dál, jo? Protože ty auta jsou, řidiči taky zostali a přesunuli se tam, kde je práce. Jo? My jsme teďka tady třeba Brno a Vysočina, co tak slyším nebo se bavím s chlapama, sleduju na sociálních sítích, tak všichni jsou teďka buď západní Čechy, severní Čechy a tam ten konec, jo. Tím se dostáváme k tomu, že ty jsi teďka, jak dlouho byl v tom Německu, jak dlouho tam jezdíš už zhruba? 2 roky. 2 roky. No a tam je situace, bych řekl, že aj horší, co jsem tak slyšel. To je jako otázka asi samostatná, protože plno lidí, když čtu ty komentáře na Facebooku v Česku, jak je to špatné s těma lesama, podívejte se do Rakouska, do Německa, tam je to všecko v pohodě. Pak se bavím s chlapama, co tam dělají na harvestoru, nebo tam jezdí pro dřevo a člověk zjistí, že je to tam jako ještě o dost horší než tady. Tak co nám k tomu řekneš ty? Tak jako tam určitě oni vlastně ty lesy mají, tady je to daný tak, že prostě nějaký les, potom mezi tím je pole, nějaký vesnice, tohle, ale oni mají určitý sektory, kde ty lesy prostě jsou strašně nahňácaný na sobě, když to tak řeknu. A jakoby tam zas to těžejí tím způsobem, že vlastně máš nějaký kůrovcový kolo a kolem by si správně měl ještě něco vykácet, protože ty stromy kolem jsou prostě napadený. I když to nevidíš hned, tak jsou napadený. Jo, takže oni to udělají ještě plus další nějaký metr, jo, jakoby vytěžej kolem, aby zachránili tohleto. Ale tam je situace prostě, teďkon v tuhle dobu tam je situace stejná jako tady před 4-5 rokama na Vysočině. Prostě strašná katastrofa, strašný sucho, jo, je tam prostě strašný suchý stromy tam jsou, takže to půjde všechno dolů. To jsem taky slyšel, že tady ty naše lesy, že jsou víc rozptýlené a nejsou tak husté, jo? Tam jsem slyšel, že prostě máš fakt ty lesy hustší, dřevo je takové těžší, nebo jak bych to řekl, prostě kvalitnější. No a samozřejmě všichni, co byli tady, tak se přesunuli tam asi, že? Nebo co tam tak potkáváš? Ono to zase není úplně tak jednoduchý, protože Němci v tom mají svůj systém a málo koho tam třeba pustí. Jako s Harvestorama, českou firmu, možná znám tak jednu, která se tam dostala, ale jinak jako všechno je to vždycky přes někoho, ale aby tam někdo se dostal samostatně jako jednotka nebo jo, jestli mě chápeš, tak to jako málo kdy vlastně se stane, protože oni tam mají třeba i svůj systém jakoby toho těžení, vývozu a podobně, jo. Oni mají jednu linku danou, do které prostě můžeš, kterou budeš vyvážet a svážet, jo. Jak vyjedeš vedle, tam jsou ohromné pokuty ve stovkách, tisícech prostě eurech. To jsem slyšel. A hlavně oni mají ten systém to, že my tady si vyvážíme třeba klest ven z lesa a dáváme to na hromadu. Ale vlastně všude je pak sucho v tom lese. Jo? A tam to mají udělané tak, že vlastně ten klest jim zůstává právě v té lince, dávají ho do té linky. Takže vlastně ten les má opětovnou obnovu té vláhy a furt pracuje a furt se jakoby rozrůstá, takže jo, furt to má nějaký koloběh nějakého toho života tam, než když tady prostě se to vyveze a je tam sucho, bordel a tam jako nemůžeš udělat ani pořádnou jako nějakou stopu harvestorem. Jo. Tam zaprší a prostě stopka. Nejede se do lesa. Když řekneme, že linka znamená vlastně ta cestička, po které jezdí stroj v lese, vyvážet tam to dřevo, ne taky každý ví. Já když jsem začal točit tady ty lesnické videa, tak chlapi se mně mluvili, jak kdybych to měl vyučené a pohyboval jsem v tom 10 roků, tak jsem vždycky jenom přikyvoval, jo. Teď už, proto se dělají takovýhle videa, rozhovory, aby prostě ty lidi, co do toho úplně nejsou zasvěcený, tak aby prostě věděli, jak spočívá vlastně to lesnictví, těžba, vývoz, celkově ty služby a jak to prostě všechno funguje, no. Já vždycky čumím, když od chlapů slyším ty šílené přepravy, co se s tím dřevem dělají, jak třeba mluvil o tom Německu. Tak mám tady jeden případ nakládka v Německu, 100 km za hranicama, to se veze do Chebu, tam se to přeloží na vlak, jede to na Slovensko. Co tak jezdíš ty? Řekneš nám k tomu něco, nebo se k tomu úplně nechceš vyjadřovat? Konkurence je veliká, takže to bych radši nechal pod pokličkou.
Tak vám řeknu něco já, jo, tady ten případ. Slovenská pila samozřejmě hledá nějaký odbyt, jo, kde by sehnala dřevo. V Německu je kalamita, všude plno dřeva za relativně asi dobrou cenu. Takže si firmy řekly, poslali tam řidiče, kteří sbírají to dřevo po tom Německu, vozí se to do Chebu nebo do nějakých dalších měst v pohraničí. To asi si dohledáte klidně na mapě, kde jsou nějaké velké nádraží. Nedávno jsem viděl jednu firmu, že dělali v Sokolově a tam prostě ten konec, Karlovy Vary vlastně, tam se taky ládovaly gigavoody. A pak když je naložený celý vlak, takzvaně ucelený vlak, což má třeba, kolik to tak tam domývá, 10-20 vagónů. Záleží, který tam přijedou, no. Když to jsou jakoby ty klanicový, ty menší, ty rosy, jak se tomu říká, tak ty většinou v ucelence přijedou třeba 21 vagónů. Když to jsou gigavozy, tak jich jezdí 10, ale gigavozy jsou vlastně po dvou, takže 10x2, takže kolem 20 vždycky jakoby to je. Záleží na té smlouvě, co oni mají vlastně nasmlouváno, kolik tam musí dodat dřeva. Záleží na té lokaci, není to jenom, jak si teď zmiňoval, ale je to samý Rumburk, Šluknov. Jo, většinou ty příhraniční nádraží vlastně většinou tahají pak i to dřevo jakoby z toho Německa, Rakouska. Takže vlastně asi takhle, no. Jezdí to Češi, jezdí to Slováci, Poláci, Němci, prostě kdo má ruky na volantu a na páčkách, tak ti to vlastně v podstatě tam vozí a naloží se vlak a jede to na pilu. Jo, nejede to na pilu k nám, ale jede to na pilu až třeba, co vím, Slovensko, střední Slovensko, jo. Hodně se vozí vláknina, tady ten bordel třeba do Ostravy, do Paskova, jo, tam je biocel, tam se dělá taky dřevotříska a papír a podobné věci. Že ti do toho skáču, vozilo se to nebo dávalo se to na vagony i tamhle Rumunsko, Bělorusko. Prostě, jo, je to zase i o těch financích, kdo nabídne, je to samý jako prostě výběrový řízení a podobně, jo, u některých firm, tak prostě tohle je vždycky i o té ceně hlavně, no. Že kdo dá prostě víc, tak jako ten to má, no. To prostě bohužel tak je ten trh nastavený a tak to funguje, no. Je to tak, točil jsem nedávno ještě na jedné pile, tam to probíhalo stylem, že kůrovec pomalu končil, tam v té lokalitě, takže dřevo začalo docházet. Takže vymysleli, že si objednají dřevo v Německu. Z Německa to jelo, řeknu, na Vysočinu, nebudu úplně říkat jméno, ani místo. No a nedovezli to Němci ani Češi, ale vezli to Poláci. Jo, takže, jak říkal Standa, to dřevo prostě jezdí zprava doleva a vozí to kde kdo. Podle toho, jaká je poptávka, tak je nabídka. No, my jsme za chvilku na vykládce. Čekat na příjemku budeme 10 minut nebo 3 hodiny. Zkus lidem trošku popsat, jak to chodí na těch pilách. Někdy skládáš na zem, někdy přímo na kaskádu, což je vlastně ta konstrukce už přímo před zpracováním. Ráno se skládáš sám, odpoledne tě složí nakladačem. Jak to funguje tady toto? Tak je to zase přesně, jak jsem říkal, no, záleží, jaký ta pila má odbyt, jaký má nákup toho dřeva, jaká je to kvalita, jaký je to sortiment. Jo, záleží zase na trhu, co je potřeba, z čeho se vyrábí, co je natěženýho. Jakoby je to široká škála různých prostě pro a různých důvodů, kam to dřevo poslat, jo, jakým stylem a podobně. Samozřejmě menší pily, tam je to rychlovka, větší pily záleží, jaký zrovna mají, prostě je to blbý, ale jaký zrovna mají ceník a jak zrovna ty lidi ten sortiment tam potřebujou, jak ho mají zrovna natěžený a podobně. Takže vlastně, když dají dobrou cenu a je někde dobrý materiál nebo dobrý ten sortiment k tomu, tak prostě tam bude víc aut, samozřejmě větší nabídky a podobně. A tím samozřejmě tam dojde trošičku k tomu, že tam člověk jako čeká. Samozřejmě záleží na té rychlosti té linky, záleží na prostoru, kam se to může skládat nebo nemůže.
Jo, jakože je tam toho hodně, co to ovlivňuje všechno tohleto, no. Samozřejmě nesmí se ta kaskáda třeba posrat, nebo dva nakladače odpadnou a už se to tam začíná kupit. Přesně tak. Záleží i na směně, která tam je. Bohužel je to tak, ale některá směna, mám to na jedné pile vyzkoušený, kde to prostě lítá, dokážeš si tam zavolat, prostě zeptáš se, jak to tam funguje, nebo jo, jakože záleží i na těch lidech, na tom prostě, jak ty lidi spolupracují s tebou jako s řidičem, někteří ti berou prostě jako kus lopaty, která tam prostě přijede a jo, tak si počkáš, čauko, mňauko. Ale někteří prostě fakt jako s tebou i soucítějí, dokážou pochopit i ten ajtr, který musíš dodržovat a snaží se to vždycky nějak urychlit, no. Některý prostě obídeček, kafíčko, cigárko, no stres. A ty si počkáš. No. Což jako je občas docela frustrující a dokáže to člověka jako naštvat. A pak zbytečně tomu zase dostáváme k dalšímu tématu, že některé lidi to díky tomu čekání a různých věcech přestane bavit. To jsem se taky chtěl zeptat. Jak jsi na tom? Baví tě to ještě vůbec tady ta práce? Teď budem blikat. To byl zrovna kolegáček ze Šumperka. Teď nevím, kde jsme to skončili. Jestli tě ta práce ještě baví? Nebo už Jo. toho máš plné zuby? Jako dělám to dohromady, tu kladařinu 8 let a jako musím říct, že na začátku to bylo úplně jinačí. Byly samozřejmě úplně jinačí nároky. Teď je to takový, jakože když člověk i v té velké éře těch kubíků dokázal dělat něco špatného, jakože pro ostatní vagóny, sbírání, tak má těch kontaktů hodně a ty lidi o něm vědí, nebo ty odbytáři a podobně, takže se s nima člověk nějak rozumně domluví a má tu práci zase samozřejmě takovou jakože pestřejší, ale hlavně tu práci má. Jo, takže určitě furt mě to baví, furt se prostě rozvíjí ten trh, různě ty místa, ty destinace, kam jezdíme, teď další nakopávačka, to nový auto, takže zase člověk to jako vnímá trošičku jinak a jako nemám si na co stěžovat. Peníze jsou, práce je taky, může být hůř. Já totiž, co tak většinou točím, nebo ne většinou, no to není většinou, je to, nedokážu říct, jestli je to třetina nebo polovina lidí, když se jich zeptám, jestli je ta práce ještě baví, tak mě řeknu, tyhle, já už to mám plné zuby, já už to dělám jenom protože bych nic jiného asi neuměl a tak no. Takže tam pak jde vidět i to chování k tomu autu, když to takto řeknu. Na tobě vidět, sleduju tě na Instagramu, na Facebooku, že to kurňa leštíš každý týden. A někdo to má jak kůlu blata, že už ani nevíte, jestli je to auto modré nebo zelené. Protože na to prostě prdí, no. A to je přesně o tom přístupu, jo, zase jakoby u nás třeba to dokáže ohodnotit ten šéf, máš to umytý, pochválí tě, nebo prostě i po nějaký jakoby plásnu finanční stránce, přístupu, jo, teď jsme prostě dostali třeba i jako zase jinačí nářadí, prostě lepší a dokáže si tě i ten šéfko jako hýčkat podle tohohle z toho, jak se k tomu autu chováš, jo, dokáže ti prostě dát to, co ti na očích vidí, nebo jak bych to řekl, no. Tak jsme na výkládce. Standa teda hodně trpěl, když jsme sem najížděli. Tady je tak pokotníky vody, vlátíčko, bahínko, ale už skládá, dává to teda na plný výsuv, aby došel až na hráň, celkem to odsýpá. No jak jsme se bavili, někdy čeká 10 minut, někdy 3 hodiny, tak tady to bylo s cílem, že jsme přijeli, fronta žádná, udělala papíry, po 5 minutách tady skládá do hráně.
rychlost ruky je prostě neskutečná, to je pičák, kurňa. Tenhle je fakt borec, ten prostě, to vypadá, kdyby ta ruka byla jeho. Žádné létání kleští zprava doleva, prostě jde to od dřeva ke dřevu. Je to dobrý. Takže mám tady kolikrát, líbí se mně, jak se chlapi z lesa mezi sebou znají. Já když s chlapama se bavím o tom, koho jsem točil a koho ne, tak většinou řeknu, točil jsem toho a toho a hned řidičovi naskočí, kdo to je, s čím jezdí, kde se motá. Co nám řekneš tady k tomuto? Toto je celkem zajímavé, jak ti lesáci, bych řekl, že drží je spolu. Dá se to tak říct. Určitě v lese si pomáháme, když je nějaký průser nebo tohleto, taháme se navzájem. To některý mý kolegové si teď to budou smát, protože existuje i pár videí, kde mě tahali a prostě mi vyhrožují, že to zveřejněj. Teď jsem chtěl říct, že já jsem to ještě neviděl. No to buď rád. Ale známe se z lesa, když je fakt nějaký průser, známe se z pil, známe se různě z parkoviště, když prostě se tam sejdem, protože většinou stejně jakoby ty lidi, co jsou tady kolem a kolem, jezdíme stejný pily a v podstatě se tam většinou potkáme, nebo při nejhorším potkáme se občas i na servisu, to tak bohužel je. Ale většinou je to z těch cest, z lesa a různě z těch pil, jako no. Vrátím se ještě k té nakládce. Tam byla s náma Hajna a Hajný. Jak je to třeba v tom Německu? Vím, že tady u nás je jedna firma, která Hajného na nakládce vůbec nemá. Ti prostě mají v počítači zadaný systém, řekněme třeba mapy nebo Google. Tam jsou ty skládky všechny označené. Ty tam přijedeš, naložíš si to, odklikneš, že je skládka prázdná. Nikdo ti to nekontroluje, prostě systém úplně bez lidí, ten člověk tam přijede třeba jedenkrát za týden zkontrolovat, jak to teda tam doopravdy je, jak to funguje v tom Německu. Ale funguje to tam v podstatě stejně. Jo? Tam ty Němci mají trošičku jinou mentalitu, jiný druh jakoby toho různého jakoby prodeje dřeva a celkově i odvozu dřeva. Ale je to na ten stejný způsob, co má tady třeba ta zmíněná Petra, jestli to můžu teda jakože takhle říct, že je to na stejný systém, ale používají k tomu Google mapy, takže ty vlastně zavoláš na začátku tomu německému Hajnímu, domluví se s ním co a jak, co budeš potřebovat vozit, kam to budeš vozit, aby věděl, aby plus minus věděl o tobě, ale jezdíš pak podle těch bodů, co on ti pošle, jo? Že ti pošle body, určitý sortiment, co tam je, kolik toho tam je, označí ti to barvou, to samé je popsané i to dřevo. Takže jako tam ta samostatnost je na prvním místě a hlavně člověk tam prostě musí být fakt takovej jako ohleduplnej, samostatnej a hlavně poctivý, no. Protože ono sice jako Hajný tam nejsou, nebo se tam objeví jednou za týden, ale co jsem se takhle zbavil, tak na každém vjezdu skoro mají prostě fotopast a hlídá se to, no. Ale je dobrý, že nemusíš prostě čekat jako tady na Hajnýho, než přijede, než ti vypíše papíry. Můžeš si tam jet ráno, můžeš si tam jet odpoledne, můžeš si tam jet v noci. Jakoby v tomhle tom je to lepší, že člověk udělá víc práce, že ho nezdržuje nějaké vypisování do dálku, protože to si stejně píšeš pak sám. Jo, on ti pošle nějakou předlohu a podle toho to vlastně jakoby vyplňuješ, no. Jako tady ta nezávislost, to se mi na tom právě líbilo. Tady a i dneska, jak jsme měli nakládat, tak prostě řešil, budu tam tehdy a tehdy, Hajný tam musí být tehdy a tehdy, prostě musíte se nějak potkat. Tak to si tam zadáváš do systému, jezdíš si to v podstatě sám, jak sám potřebuješ a jak tobě se to hodí. Jo, ty mu dáš akorát informaci třeba, že prostě máš vyvežený ten bod zrovna, nebo jo, když pak tam jede třeba víc aut, tak mezi sebou komunikujete, nebo ten Hajný ti řekne, hele, ten se mi ozval, zkus mu zavolat, nebo prostě bude tam v tolik a v tolik. Jakože tam je většinou obousměrná komunikace a hlavně to tam funguje.
To je docela jako důležitý, že prostě jako tady si to moc neumím úplně představit, protože nevím, je to asi i o těch lidech, o tom přístupu a o tom, jak to tam mají vlastně nastavený, jo, že ty lidi ví, jak to tam funguje, tak jako je to tam taky lepší v tomhle tom. No. A když jsme u toho Německa, vzpomenu je Rakousko, jo? Mně stačí, když si čtu nějaké komentáře na Facebooku, že v Česku všechno, co se vytěží, tak se veze do Německa nebo do Rakouska, všechno se vyvážá za hranice, pak se to tady vozí draze zpátky hotové výrobky. Ono je to většinou, si myslím, podle toho, že samozřejmě kdo dá vyšší cenu, tak tomu se to dřevo dá, to se neřeší, že je to dřevo z Česka, tak se to poveze tady na pilu do Brna nebo do Prahy, to je jedno. Prostě pro ty Němce asi, nebo pro Rakušáky, hodně to jezdí do Rakouska, tak hlavní roli prostě hraje ta cena. No. A když ten Čech není schopný dát takovou cenu jak Rakušák nebo Polák, tak je asi jasné, že je to lepší vozit tam. Toho dřeva je v Česku asi jako pořád dost, si myslím, ne? Určitě. To je jako, ono každý zas na druhou stranu jakoby nejsou všichni stejný, jo. Hodně lidí zmiňuje Poláky, že prostě skurvili ceny s prominutím a podobně. Ale dobrý, je tady určitá sorta taková, ale jak jsme se bavili, jako nikdo ti prostě paletařinu třeba nezaplatí líp jak Poláci. Za chvíli máme zimu. Stando, jak se těšíš na zimu? Řekni nám pár svých zážitků. Určitě tam bude něco s taháním. Já bych jako podotknul, že bych mohl třeba chytit zimní nemoc. Že bych byl tuhle zimu jako doma. Ne. Zimní radovánky, jo, jako občas se našly dobrý situace, samozřejmě nějaký tahání. Hele, musím říct, že 2 roky jakoby úplně v zimě netahali, ale spíš třeba zmíním prekérní situaci v té německé říši. Tam tenkrát prostě jsme zůstali na nádraží a že pojedeme teda jako ráno si naložit. No a Staňa samozřejmě hamty, ať mám víc jak tamty, já si tam zajedu večer, v klidu se prospím, pojedu pak ráno z lesa. No tak jsem podle toho Google jel, všude tak jako dobrá cesta, dobrý, říkám super. Podle Google bych se tam měl za tou hromadou jako dřeva otočit, no tam to bylo takový jakože horší, že bych se tam prostě nedostal. Říkám, no nic. Tak si zajedem dál, podle prostě Google Map, tam vedla cesta dál, podél toho lesa, až na hlavní, kde bych se otočil, vyjel bych zpátky a bylo by prostě problém vyřešen. No, akorát, že došlo k tomu, že já jsem přijel skoro na konec té cesty a tam svah takhle dolů a hlavně sesypaný prostě kamení do té cesty. Jo, nějaký kamenitý svah, nebo co to bylo, nevím. Říkám tak, a co teď? Takže jsem obul auto na řetězech, rozpojil jsem vlečku, tu jsem hodil do strany. Teď to je výhoda přívesové soupravy, s návěsem bys byl asi... To je pravda, no. Zase jako na druhou stranu můžu říct, že jako ještě jsem asi, nebo málo kdy jsem viděl 6x4 jako návěs. Nevím, jestli to je tou destinací třeba, kde jezdím, nebo tohle z toho, ale 6x4 jako vídám hodně málo. No a takže jsem to rozpojil, no a teď prostě průser, protože to nechtěl jet ani dopředu, ani dozadu, takže jsem použil, občas koukám takhle na ty Poláky, jako jak se prostě hrabou v lese. No tak jsem použil jejich tu, že jo, jejich jako strategii ořezat nebo otrhat prostě jehličnán, podházet si to i po ty řetězy, ono to pak jako má tu tendenci trošičku zabírat. No hele, dostal jsem se tenkrát odtamtud asi po 3 hodinách a řekl jsem, že v zimě, už v životě večer do lesa nejedu. A sám už v tuplem ne. To je jako, bez signálu to bylo, protože jsem se nemohl nikomu dovolat, teď tohle, protože tam je zase takový problém ten, že v tom Německu ten signál v těch lesích je takový nevyzpytatelný, ještě horší než tady u nás jako v Čechách. No. Je tam jako prostě, jak člověk nemá tu jejich kartu a nemá úplně ten pořádný ten jejich signál, tak jako je to katastrofa, no, ale říkám, jako v zimě už takhle, jako, že bych si jel lážo plážu někam, už asi dělat nebudu, no. Už mě to vyškolilo a fakt jsem jako měl docela strach, no. Jako já vás řidiče jezdí v lese obdivuju celkově, ještě když se k tomu přidá ta zima, to je prostě úplný masakr. Kolikrát ty cesty nebývá to prohrnuté, předpokládám. No. To si asi taky plno lidí myslí, že do lesa se jezdí jenom když je jako, jak bych to řekl, bez sněhu nebo prohrnuté, ale kolikrát prostě je napadne 20 cm 30, oni uvidí auto, nejlíp 6x6 s řetězama a jedem.
Jo, ty to většinou projíždějí, no, ale když jakoby pak to, že šestikoly nejsou, tak tam jedeš prostě na solo ty a je to prostě takový buď a nebo, no. Je to takový nevyzpytatelný a hlavně, co si budeme, les prostě neodpouští žádnou chybu. Tam uděláš jednu chybu a buď prostě to vyjde, nebo to nevyjde. Tam jako jiná možnost úplně není, no. Tak já si myslím, že dneska už by asi aj stačilo. Co jsme chtěli říct, tak jsme řekli. Co jsme neřekli, tak jsme zapomněli. Já bych vám chtěl poděkovat za sledování dnešního videa. A jestli vás napadá, jak to vylepšit, nebo jestli se vám to líbilo a přijde vám to jako dobrý tak, jak to je, tak mě napište do komentářů, ať vím, co a jak, jestli v tom pokračovat, nebo jestli to byl blbý nápad. Stando, co ty, chceš říct něco na závěr? Tak to, že děkuji za pozvání do dnešního v podstatě podcastu. Byl to takový podcast. A určitě pište komentáře, tady Ráďa bude rád, bude se moc dokonalovat. Lajkujte, sdílejte, že jo? Jo. A jinak teda, ať se všem daří, koho potkám na silnici, blikejte, mávejte. No a čauko mňauko. Tak jo, tak mějte se pěkně, ať to fičí z pohraničí. Se chtělo blejt, ty vole, když jsme jeli tam kolem toho přes tu vesnici, jak to tam úplně brutálně smrdělo. Se mi chtělo strašně smát, vole. To jsem vůbec nevšiml. Močka tam smrdí.